Krajského úřadu Prýžďák. Ráno musím brzo vstávat, každé ráno snus Bohem dávat, půlku dne ve škole odsedět si, makat jak šroub, v práci na praxi, odpoledne padla a musím domů, co jsem komu udělal, bože co komu, ještě že mám kom, jsem šikovný kluk, celý den v práci se těším na Facebook, kde najdu lidi, kteří myslí to vážně, vymazat si z virtuálních přátel háře, jak udělat z monitoru pravdivé tváře a zapsat si fair play do kalendáře, když tak tu je, byla bude zase, hudba, tanec, adrenalin, velká legrace, koupák a tvorba v reálném čase, občerstvení atrakce ve své plné kráse. Už jsme tady po roce zase a je nás o trochu víc. Myslíte, že toto je ideální prostředí k provozování adrenalinových sportů? My vám nabídneme něco mnohem lepšího. Přírodu, louku, les a koupaliště. Tam se můžete vyřádit i natrénovat. Je tu další akce, sladká jak ovoce, už zase po roce rozjedem to divoce. Neboj se přijít, musíš to prožít a vlastní ruce do tvorby vložit. Dostaneš prostor a šanci tvořit, není co řešit, stačí to zkusit. Stačí se ukázat, otevřít oči a do srdce fair play hry se namočit. Okay. Půjdeme teď za plot a tím nás jakoby policie vykázala ven a potom jak dobytou, tak máme hodinu na to, aby jsme se vrátili a dotočili to, jo? Takže teď půjdeme všichni ven a... Cože je fair play? Jo. Okay. Ale jako byste nekonec nechal, ne? Nemá šanci, jak to je? Fair play!